vrátit do Stavangeru? Ne, to nejde, bohužel. Prosím. Ne, radši už běžte. Sindre, dovnitř nesmíš! Okamžitě vylez! Nevylezu, poletíme za tátou do Stavangeru. Pojď zpátky, k tomu mě nedonutíš. Film Europe uvádí nejnapínavější rodinný film roku. Stojte! Podívejte se kolem, tohle není Stavanger! Dům! Zítra ráno půjdeme k sousedům a zavoláme dům. Slibuješ? Slibuješ? Slibuju. Jsme na severním pólu. Volala jsi mámě a tátovi? Nepůjdem se ven hrát? Zkontrolovali jsme veřejnou dopravu. Po dětech bohužel ani stopa. Připravte vrtulník. Zahájit akci Arktida. Poletíme s vámi. Dagu, prosím, to nejde. Jsou to naše děti. Tak jo. Padá hvězda. Můžeš si něco tajně přát? Já chci domů. Akce Arktida. Už brzy v kinech.